Hovobiků jsme a smrky, dalšího videa na našem kanálu Gamekeepers.cz Tentokrát je to video ze hry Pro Cycling Manager Season 2017, nebo pro, neboli Pro Cycling Manager 2017 Opět stejně jako u MotoGP nebo Moto XGP3 nebo přesně jak se to jmenovalo uh, Jsem tohle z toho hru předtím nehrál a Spouštím to po v životě, takže mě prosím vás neukamenujte v komentářích Každopádně nebudeme to ničím zdržovat, nějak jsem se moc nadech A jdeme na to, dáme single player A dáme si, hele tady je, buď kariéra Máme kontrolovat tým a zkusit jakoby vést ten tým, nebo pro cyclist A jakože bejt ten, bejt ten prostě ten závodník, když takhle řeknu A nebo tady jsou, to je asi jako prostě, že budeme ty rajdři. rideri. Já bych zkusil ty pro cyclist a kdyby nám to třeba nešlo nebo něco, tak bychom uh, zkusili toho, toho předtím, toho to vedení té společnosti. každopádně pro cyclist tutorial mod. Asi dáme tutorial radši, protože to úplně neznám. Jasně, tady máme on the left hand of the screen, you must provide the general data about your rider of this is only on the Jasně, takže to máme, můžeme tam napsat nějaký takovýhle důležitý věci. Rozumím, takže last name dáme Uh, Michael. Game, jo, to mám být v obráceně. <laughs> jasně, rozumím, nebo doufám, že to mám být v obráceně. keeper. tak a tady dáme vejšku, bude to, budeme to brát asi tak jako, jako, jako u mě, takže nějakých 180 kilo, <laughs> ne dobře já nevím, fakt nevím kolik vážím, prostě dáme třeba 95 a uh, jasně, tohle to má být asi, Tohle to je francouzský, to má být jako asi vyber si vizáž a um, to se to vážně mění. OK, hele, tak si dáme tuhle tu listu například. Jo, my to můžeme dát. Jo, aha, OK, dobře. Uh, věk dáme 20 a tady dáme tohle ty věci. OK, takže máme si vybrat tým. Ranking v tom týmu uh, dobře, tady máme týmy a jaký budeme, jakoby ten ranking asi pravděpodobně. Ty týmy zase úplně moc neznám, ale tady je 3 hvězda. Takže dáme tří hvězdu. <laughs> a jo, tady se něco stahuje. Nebo něco se tam načítá. Každopádně... Jo, tady pod tím vidím, jo, welcome to the tutorial of the ProCyclist mode. Let's take a look on the main features that will allow you to get to grips with ProCyclist mod. Jasně, rozumím, prostě nějaké důležité věci. Tady jsou nějaké informace. Uh, on the home screen, jasně. Jo, ok, dobře. Training, Jasně, tady máme asi, jo, jasně, rozumím. Achievementy, XPčka, jasně, Manager Satisfaction, jasně, ok, ok, ok. Uh, jdeme na tréninkovou stránku. You can manage the fitness of your riders, jasně, ok, ok, dobře, takže tohle to ne Progression, ale ukáž. Jo, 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 jasně, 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 jasně. rozumím, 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 dobře. A jak my tady teďka můžeme jakoby nějakým způsobem, tady dáme, když tady dáme accept, tak co? <laughs> tady dáme races, staff, injures, team Welcome to, hele, ukáž, co je tohle? Jo, aha, jo, jasně, už to, jo, to je, jo, jasně To jsou přímo, jo, to jsou zprávy, jasně, rozumím Tady jsou nějaký ty achievementy, jasně, to taky chápu, to chápeme, chápeme A tady, když dáme tohle, a když tady dáme například tohleto. Tady jsou nějaký naplánovaný, jo jasně, už to, už to vidím. Tady jsou nějaký naplánovaný, nějaký kapy a tohleto. Tady jsou datumy. 7 points to validate your, ch your changes to the shuttle. Jo, ok, proč ne? <laughs> proč ne? I do as I please, jasně, ok, hele a trénink Můžeme si teďko nějak zatrénovat nějak, můžeme si teďko nějak zatrénovat, to mě opravdu zajímalo, jestli můžeme teďko jako jec prostě OK, teď koncept přišel na to, že když tady dáme. Hele, a tady něco je. Jo, tady je ten cap. Jo, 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 už to vidím, už to vidím. Dobrá, dobrá, jasně. A když tady dáme continue, tak ono se tady udělá jakoby simulace. A tady je 3D race. A my pojedeme? A my pojedeme. Jo, jo, jasně. Takže my můžeme takhle, jakoby, tam byl ten trénink, a my tam můžeme dát to, co budeme, jakým způsobem trénovat. A teď, když my tam potom dáme, sia, sí, ja. <laughs> když tady dáme to, tu simulaci a tohle, toho, tady je teď načít, načítání, že to generuje nějaké věci, tak my, když tam dáme nějaký takovýhle věci, když tam dáme jako to continue a dostaneme se až na ten den, kdy my vlastně pojedeme ten kap, tak potom můžeme jít ten kap. OK, to je dobrý vědět, to je v pohodě, ale nějak dlouho se to načítá. Jak dlouho se to načítá? Kdyby náhodou jste si, ale my máme fit 75% jenom. To je nějak málo, ty krásy. Kdyby náhodou jste si říkali, kdyby náhodou jste tu, tu hru vlastně na Steamu a říkali jste si, jak tam sakra takhle šíru, protože já jsem to poprvé spustil a věděl jsem ty vole francouzština. A říkal jsem si, tak to je velice špatný. Jo, něco nám to říká, já chci tu muziku takhle a takhle stlumit. Děkuju. A, uh, hele, škoda, ale škoda, to je super. <laughs> a takhle, tak je to tak, že vy v tom. OK, já doufám, že se bude jezdit v ASD, kámo. Já doufám, že se bude jezdit VSD. ASD. Um, <laughs> uh, asi koukáme jenom na to, jak je, nebo počkat, co, co je tohle toho? Maintain options, jo takhle, effort cursor. Kamo, jeď, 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 jeď. Počkej, on nás přidíždí, to nesmí, to nesmí, to nesmí. Proč máváme? <laughs> Proč máváme, kámo? Já jsem úplně ztracený. Já vůbec nevím, co tady sakra dělat. Uh, nevadí, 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 prostě jedeme. Ale, okej, okay, nějaký etek, tohle to je nějaký. Jo, tady na ní koukáme. Jo, my můžeme takhle koukat, jako by dozadu, jasně, na ty ostatní, jakoby. Jasně, rozumím, rozumím. Ok, proč ne? Use energy. Jo, tady jsme použili tu energii, jasně. To jsem taky pochopil. OK, a když dáme tady etek. Jo, my když dáme ten ete. jo, takhle, my když dáme ten etek, tak zrychlíme, jo, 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 já už tomu rozumím, už tomu rozumím. OK, a effort cursor, to nevím, úplně co, počkat, to musíme, to se musíme na to nějak přijít. A relay, ono tam psalo, ale já jsem to tak nějak proklikal. Ale když dáme etek, tak on zrychlí, jasně. A tady je, to, jo jasně, a tady je kondice. Jo jo jo, a tady je kondice, nebo respektive tady je ten dech, jestli mu stačí nebo ne. A jo jo jo, jo už tomu rozumím, hele, už to tomu začínám rozumět, už tomu malinko, aspoň trošičku začínám rozumět. Tak, doufám, hele, a co to je, fetch war bottles? Jo, to je to mávání, jasně, kámo, etek. Etek, rychleď. Je, je jo, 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 už tomu rozumím, už tomu rozumím. Kolik je kol? Ale počka, to mě docela zajímalo. Kolik je kol? Kámo, no tak, etek, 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 Malinko se to občas sekne. Malinko se to občas tak jako zasekne, když dám ten etek, ale v pohodě. Naštěstí opravdu jenom malinko a občas, takže v pořádku. Ale když dám ten etek úplně naplno, nebo tohle se to dám úplně naplno, ten relay. Tak jede, jo, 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 už tomu rozumím, jasně, jasně, jasně. Tak je vyčerpané, jasně. Takže dáme, a když dáme takhle, tak zase zpomalí a ten další nás dojíždí, ale není zase tolik vyčerpaný. Jo. OK, dobře. Um, jo, OK. <laughs> jo, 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 Hele, tak. Nemůžeme dát teďka etek z nějakého důvodu. Barouder, jo, jasně, dostáváme nějaké achievementy, uh, proč ne? Proč ne? A co to je Infinite Relay? Uh, jo, to asi úplně nevím, co je. Můžeme se nějak zbavit jestli jako jakoby simulace, když takhle řeknu. Co to bylo? To byl nějaký pohled nebo to bylo to jako, že jsme to už ujeli a jakože zvládli. Ou oh, kámo, co to je? Jej počkej, něco jsem přepnul a nelíbí se mi to. Něco jsem přepnul a nelíbí se mi to. A nechci být takhle. Počkat, já nechci být takhle. Kamo? já chci vidět na našeho hráče. Já chci teda na našeho, na našeho jezdce. Dobře, nějakým způsobem jsme ten race finišly, že nám tady kongratulují, nebo že nám tady blahopře, blahopřejou, že jsme dokončili ten race a tohle z toho dáme accept, OK. Za tři dny máme Kiyonid Cup 2. Hele, zkusme si asi počkat, dáme si trénink. My jsme tady všechno totiž dávali na 100, takže si dáme v úplně, nebo tady to jsme neměli na 100, teda takže počkej, fitness preparation, jo, takže si dáme continue a dáme si to do té doby, dokud nebude ten kap a na tom kapu si dáme schválně simulaci, zkusme, hele, tak, dobrý a dáme si schválně, uh, dáme si schválně tu simulaci, počkat, a kde my to máme teďkon? Kde my to teďkon máme? Um, ten kap, je ten kap, hele, tady, když to tady je, tak to tady není. teď to tady bylo. <laughs> teď to tady sakra bylo. Hele, tak Raider data. Ne. Trénink, ne. Shadow, jo, to je tady, to je tady, to je ono. Ale to nám nepomůže. 74, co? Proč tam bylo 74? Jo, to, bylo ta, to byla ta jednička. Aha. A když dáme tohle, tak nám to taky. Hele, tak počkat. Jo, jasný, tak dáme Quick Simulation schválně. A dáme Simulate. A skončil jsme kolikátý. 75. Vážně? <laughs> Vážně jsme skončili? OK, dobře. Uh, to nám moc nejde, teda. A za tři dny je Kyanid Cup 3. Jo, OK, dobře. Tak jo. Uh, co náš tým? Jo, jasně, rozumím. Uh, jo, OK, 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 dobrá, dobrá, dobrá. Zkusíme si teď kon uh, v rychlosti nebo ve zbytku videa se podívat schválně na... Počkej, co je tohle to? Choose a race, choose, choose a team and ride. This mode allows you to immediately ride and any race without previous managing the fitness or the riders. OK, zkusme si tohle to. Zkusme si tohle, dáme create game. Vypadá to, že to je prostě to, že pojedeme. Nebo počkat, co tam bylo, co tam bylo tohle z toho? Jo, tady si můžeme vybrat, tady si můžeme vybrat tým. Jasně, to tam psali vlastně, že choose your team, a and... jasně. A uh, tady si můžeme vybrat tým, ale tak co je nám nejbližší? Tady je, to je Jamaika ne, myslím, nebo možná se pletu, fakt nevím, fakt nevím, tady to neukazuje, uh, nebudu radši říkat státy, <laughs> uh, dobře dáme next, tam na to dáme next, dáme 3D race a já doufám, pevně doufám v to, že nám to povolí, aby jsme jeli, protože mě opravdu zajímalo, jak se ta hra chová, jak se to dělá, jak se s tím jezdí a takhle a jak se to dá třeba ovládat a takhle. A kdyby to náhodou nešlo, tak bychom to když tak kvitli, dáme si to simulaci a zkusil ještě ty jiné mody ty z té hry. Jakoby nechtěl bych asi to udělat úplně tak, že bych uh, tady vám ukazoval, jak se to hraje, protože já to sám nevím, nevím úplně, jakoby nejsem si s tím úplně to, jenom jsem viděl občas nějaký sem tam video, ale že bych právě věděl o té hře úplně maximum a že bych věděl, jak se to 100% ovládá a tak dále a tak dále, to opravdu ne takže uh, nechci se ani by tak jako chovat, jako že, hele prostě poslouchejte mě, já vím, jak se to dělá a tak dále, to opravdu ne. Ale jsme tady a pojedeme, doufám teda, že pojedeme. Hele, Tour de France. Můžu já nějak jako nějakýho hráče ovládat a tohle, že, že prostě pojedu, kámo, co, <laughs> co, jo to asi vybírám jako víc těch, nebo já nevím, asi, já nevím, jestli jsem jako nějak asi úplně hloupej, nebo asi tomu úplně nerozumím, nebo já nevím. Co je tohle z toho? Hele, tady to, jsou, tady je, jsou, kamera, jasně, to, tomu taky rozumím, to je v pohodě. To je helikoptéra, jasně, tady se připíná akorát kamery, přip, jo, jo, se připíná kam kamery, jasně. Jasně, jasně, jasně. OK, tady jsou options, tam už jsme byli, co je tohle z toho? je tohle z toho. No, nejsem moc teda z toho moudrej úplně, aby řekl úplnou pravdu, jakože vypadá to, že buď jsme nevyjeli, nebo nevím, nebo se to nedá ani nějak přeskočit třeba, nebo tak něco, občkej, display online, fixed camera, helicopter camera, switch between motorbike cameras, um, relay, počkat, ne, taky ne, taky ne, taky ne, taky ne, taky ne, kámo, já fakt nevím, Gčko, co je Gčko, co dělá Gčko? Ne, taky ne, taky ne. Já nevím, já prostě nevím, jakoby, asi jsem fakt úplně hloupej. Asi jsem úplně hloupej, no dobře, ale tak si zkusíme jiný módy, tak si zkusíme jiný módy. Uh, zkusíme se načíst, dáme si simulaci. A tady nevidím, kolikátý jsme skončili, nevadí to, nevadí to, ale dáme si... Na co jsem to dal, jsem dal export, dáme next. Ne, 3D race. Kámo, to jsem nechtěl, to jsem opravdu nechtěl. Tady se to zase bude načít a půl hodiny, že jo. Dobře, konečně nám to načetlo ten race. Teď se zvědavej, protože to vypadá, že všichni ty závodníci vyrazejí na rás? Tak se zvědavej, jestli pojedeme. Ale vypadá to spíše ne. Uh, help is, hele, tak schválně, dáme si tutorial, dáme next. Rider control panel, je mi to úplně jasný. Rider control panels. Winer is selected the control panel, fanny, jasně. Click on the frame button to continue. Máme Energy Bars, to mi to taky rozumím, Hairfray to taky rozumím Action Panel to taky rozumím A uh, je jasně OK, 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 dobře, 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 to, to, to rozumím, jakoby. to jsou prostě ty, uh, ty věci, které tady proto Automatic mod, jasně, dobře, takže to je automatický mod, jasně Profile, to jste profile, jo jasně, to taky rozumím, OK. Groups, to jsou skupiny, že jo, rider Information Panel, to taky rozumím. Indonesia Information Page. Aha, vole, a co teďka jako? Počkat, a když tady, my tady můžeme prostě My to, My tady prostě koukáme jenom jako na to, jak prostě někdo jede? My tady prostě jenom koukáme na nějaký hráče, jak tady prostě jedou. Breakway, a breakway is just okay, may, Jo, jasně. Time gap between groups, OK, jasně, group position, jasně, relay. Rozumím, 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 rozumím. Tak, a když dáme teďka etek, to asi nemůžeme, co? Nemůžem, nemůžeme, A co když dáme teďka relay na nejvíc? Tak je no, co to ten týpek, ten jde nějak vepředu, ne? Na něj můžeme dát etek, nemůžem na něj dát etek, počkat, ale já chci, kamo, já chci tohle týpka. Tak, a co teďka? A když dáme relay, on co dělá? Jo, já není, jo, takhle, já není, nejsem přepnutý v tomhle tom Frail. A tady ho nemůžeme dát? Nemůžeme ho dát. OK, a když dáme nějaký třeba třátel... to. Jo, jo, jo. Jo, já už tomu asi rozumím. Já už tomu asi rozumím. Jo, jasně, my nebudeme. Já jsem hloupý člověk. Omlouvám se za všechno, co jsem teďka předtím řekl. Už tomu rozumím. Já už tomu pravděpodobně rozumím. Vy tady jedeme jako za jeden tým. Když se na to podíváte, tak tady všude. To je týpek, který je první. A toho Můžeme ovládat, jasně, rozumím. A teď my jsme tady za tyhle ty, to nebude jakoby hra, kde budeme prostě jezdit jako na těch motorkách. Aspoň tak teda vypadá, aspoň se to já teda teďka aspoň pochopil z tohohle, možná je to fakt špatně, nevím. Ale každopádně my tady můžeme ovládat tyhle ty lidi. Teď mi to dokonce ukázal, třeba tady je Use Energy Gel. A kde je Tady je Brandl. Potom tady třeba, že můžeme protekt protektovat, když tady dáme a teďko, jak se to sakra zase dělalo, hele, tady ten, Vypadá, že nějakého, když dáme etek na něj, tak on prostě předjede pár lidí Pokud ho teda pustí, tak on je prostě předjede A jo, to ten zase tam vepředu, jasně, ten už je prostě desítky kilometrů před náma <laughs> A my když teď dáme, tohle má etek, protože, takže prostě jede hrozně moc dopředu, ale fakt jako mega rychle ty vole Fakt jede hrozně prostě rychle dopředu Tady vidíte, že se mu zrychluje typová frekvence a respektive, no prostě to frekvence a že se mu takhle snižuje uh, výkon, nebo ne výkonnost, a že se mu snižuje, že se mu snižou tyhle ty věci. Potom, když tady dáme etek na tohle, tak ten zase předejde tyhle ty ostatní a zase potom mu můžeme dát třeba zase to automatic. Apple Definite Strategy. V pohodě. A potom tady bylo nějakým způsobem protect nějakýho a teďko jak se to dělalo, tady bylo to protect, ale já nevím teďko jak se to zase dělalo, je, počkej brndla, ne, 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 to no nedělí, ne, to nedělí, ne, kámo. <laughs> um, nevím jak se to teďko dělalo, ale vím, že jsme mohli jakoby protectit, počkej, my můžeme takhle prohazovat, O, oh, my můžeme takhle prohazovat. To je počkej, a teďko se jakoby on napojí na, na, ne, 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 Jo, napojí, on, je, on, je, on jede k němu asi pravděpodobně teďka. Jestli jsem to pochopil dobře, aspoň trošku prosím kámo, jsem to pochopil dobře. Nevím, jestli jsem se to pochopil dobře, každá je prostě takhle, to tak asi je. Nějak to počkej, je tady. A když dáme na tom Brendlu etek, tak on zase prostě my je ovládáme tím způsobem, že my jim říkáme, co mají dělat. Není to to, že prostě v ASD jezdíme, to jsem se splet, za to se fakt omlouvám. Ale je to právě tak, že takhle Brandl prostě teď on etekuje a jede prostě dopředu. teďka má ty ve 200, to by mohlo možná dát to Infinite Rail, Relay teda. Teď mu malinko se sníží ta frekvence, dáme etek, Zubel Diovi, ten zase pojede dopředu a tím s tím způsobem vlastně, nevím jak dlouho trvá jeden, jeden ten závod, prostě trvá to podle mě fakt mega dlouho, jako nevím, nevím, fakt nevím, A ten Zubel je teďka jednou do kepce, takže má fakt jako vysoký tep, ale my když teď uh, dáme zase třeba tohle na etek, tak prostě prorazíte ty úplně všechny, až bude teda moc. Jo, prorazíte asi úplně všechny a jede prostě dopředu. Tady vidíte, že ten jeden tým taky drží prostě takhle. A my to můžeme udělat pravděpodobně podobně. Teda aspoň takhle to chápu já teďka. Poču... Jo, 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 takhle dobrý. Aspoň teda já to takhle chápu podobně, že těm tím způsobem by to mělo fungovat, že my, my, když podle mě dáme. Trošku se to seká, tak se mi přijde. A že když dáme teďko etek, což budou teďka dávat pravděpodobně všichni, protože je to takhle skopce a teď asi nikoho nepředjedeme, ale jo, přidíždíme. Přidíždíme v pohodě. A teď vlastně my můžeme takhle prostě všem dát ten etek, a takhle prostě pojedou. A takhle prostě pojedou. Takhle ten Nizolo prostě teďko nejde úplně pryč. přidede úplně všechny. Teď ty už jsou zase daleko a tak dále. To je, jako je to zajímavý, je to minimálně zajímavý, OK, aspoň už jsem na to přišel, aspoň už pomocí aspoň toho tutoriálu nebo tak něco, tak jsem na to aspoň malinko přišel. Tady ty mají zatím ty automati automatizované mody. tady má to main, Ale víte co, co so, kdybychom jim dali všem etek? Zkusíme. Uh, jak říkám, prostě tohle to není prostě to, abyste věděli, jak se to má hrát a tak dále. Vůbec jako absolutně ne. Ale tyhle ty jsou vepředu, tyhle ty tři a tady mají tyhle všichni etek teďka v tohle tom případě. V toho momentu. Co znamená, že vy podle mě tyhle ty tři jsou ještě v tom davu, zhruba tak, jo, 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 to jsou ještě v davu. Tyhle ten je. What? Co se to stalo? Uh, so we'll be in need of refreshment. Your riders feed themselves, but you must one of more your fetch. Okay. Energy girl. Co se to právě stalo, kámo? Počkat, tady jste nemoc podle mě přetížený, není? Kámo, ten jede jak blázen, ale. Ale počkat, a tenhle ten feč kámo, seká se to, to mě štve, seká se to, seká se to. Jako opravdu, když ty přepínáte třeba teď, když tady přepnu, tak se to prostě seká. Jako já to chápu, načtej si textury, prostě tady jezdím prostě sem a tam a tak dále, ale seká se to docela dost. Ale to je hustý. To je dobrý, to je dobrý. Hala, ale víte co, my možná to ukončíme. A dáme quit a schválně, jak, jak by to dopadlo. Já vůbec nemám totiž představu, jak dlouho může ten jeden zápas trvat. Nebo teda pardon, zápas. Je uh, to co Teď my jsme tým, ale. <laughs> jaký my jsme tým, on to asi nám to neukáže. Tady podle mě ty zelený, ty zelený jsou podle mě naši, což znamená to ten Bo devátej. To je docela fajné. 29., 51., 74., tady ty dva jsou za sebou 178, 124 a tak dále, a tak dále. Tady byl poslední 183. No, OK, dobře. Uh, asi už to necháme pro toto video. Já doufám, že se vám na vlastně možností líbilo. I když uh, vím, že nejsem prostě v tom nějaký profík nebo tak něco, ale prostě jednoduše. Doufám, že vy to pochopíte. Já vám děkuji za sledování tohoto videa ještě jednou. A v, v komentářích mi napište, jestli byste chtěli ještě nějaký video z té ztyři. Určitě mi napište třeba nějaký reakce, nebo respektive napište mi nějaký rady spíš než reakce. A budu vám za to moc děšný, Ještě jednou vám děkuji. za sledování, To se moc hezky a loučí se s vámi. Adios.